4 auta, 4 olympionici, 4 moderátoři a 4 jízdy. Přesně tak. Podívejte se s námi, jak jsme přivítali naše sportovce v olympijském parku Rio Lipno 2016. Paní Kampková, kolik jste dostala už takhle autogramů? No takovej mám první. Jaký byly let? To bylo takové hodně veselé. Já jsem si říkala hlavně, to není jak v těch filmech. Další vyskakuje. Někdo tam říká, prej, to je jak na pionýrském táboře. No, jsme, tam jsme letěli, nikdo jsme se jako moc neznali. A teďka se, teď letíme zpátky a jsme parádní parta. Jdeme slavit. Není na ty rychlý špunty, malina. To je kůnko růžový. No jo. Kůnko je odborník na víno. Má jiskru, má jiskru. Tak na ty úžasný naše olympiony. Ty jsou nešky věrný. Tak dámy, já vám děkuju za příjemnou cestu. Vypadá to, že jsme na místě. Skoda. Simply clever.